Ke třetímu nástupišti přijede spožděný mezistátní expres číslo 143 Odra ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 12 minut, který dále pokračuje ve směru Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Čaca a Žilina. Pravidelný odjezd 10 hodin 25 minut. Upozorňujeme cestující, že vozy druhé třídy číslo 349 a 366 v zadní části vlaku končí ve stanici Bohumín. Do těchto vozů prosím nenastupujte. Passengers, announcement. The delayed express 143 Odra from Praha hlavní nádraží. Scheduled arrival at 10:12 a.m. is approaching platform 3. The train goes on to Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Čaca and Žilina. Scheduled departure at 10:25 a.m. Attention please. Second class carriages numbers 349 and 366 in the rear section of the train. Terminating station will be please not enter. 33 Odra ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Ladies and gentlemen, the delayed express 143 Odra from Praha hlavní nádraží to Žilina is now arriving. Platform 3, please pay attention while the train is approaching. Na třetí nástupiště do osobního vlaku číslo 2929 linky S2 směr Návsi. Přestupujte na třetí nástupiště do osobního vlaku číslo 2929 linky S2 směr Návsi. Osobní vlak číslo 2929 linky S2 ve směru Dětmarovice, Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec Konská, Třinec, Bystřice a Návsí odjede ze třetího nástupiště. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Bohumín. Ke třetímu nástupišti přijel mezistátní expres číslo 143 Odra ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 12 minut, který dále pokračuje ve směru Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Čaca a Žilina. Takže odjezd 10 hodin 20 minut. Upozorňujeme cestující, že vozy druhé třídy číslo 349 a 366 v zadní části vlaku končí ve stanici Bohumín. Do těchto vozů prosím nenastupujte. Station Bohumín. The delayed express 143 Odra from Praha hlavní nádraží arrived on platform 3. Scheduled arrival at 10:12 a.m. The train goes on to Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Čaca and Žilina. Scheduled departure at 10:25 a.m. Attention please. Second class carriages numbers 349 and 366 in the rear section of the train. Terminate in station Bohumín. Please do not enter these carriages. Nejbližší přípoj směrem Katovice, Varšava Centrálna a Varšava Vschodňa bude mezistátním vlakem Eurocity číslo 104 Sobiesky. Pravidelný odjezd v 11 hodin 30 minut.
vážení cestující. Na třetím nástupišti nastupujte do mezistátního expresu číslo 143 Odra ve směru Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec, Čaca, Jisucké Nové Mesto a Žilina. Pravidelný odjezd 10 hodin 25 minut. V přední části vlaku je řazen vůz první třídy číslo 372, restaurační vůz a vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku se službou úschovy během přepravy a pro cestující s dětmi do 10 let číslo 370. V tomto vlaku je možná přeprava jízdních kol pouze na základě povinné rezervace. Ladies and gentlemen, on platform 3, please board the Delayed Express 143. Odra to Karviná hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec, Čaca, Jisucké Nové Město and Žilina. Scheduled departure at 10:25 a.m. First class carriage number 372. The dining car and carriage suited for passengers in wheelchairs with onboard left luggage service and for passengers with children up to 10 years of age, number 370, are coupled in the front section of the train. The transport of bicycles is permitted as accompanied baggage upon obligatory reservation. Prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, prosíme pozor. U třetího nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti.